Pořádková jednotka je vybavená celými zbraněmi, my to dneska tady nemáme v rámci jenom ukázky, jinak samozřejmě jsme vybaveni celkově, ale jak říkám, jo, ten donucovací prostředek nebo případě ten střelnou zbraň nebo střelnou zbraň použít nemůžeme. Ne. Tak, antikonfliktní, jedná se o kolegy, to jsou policisté, kteří jsou připraveni řešit nějaký problémy, neříct jako ústně s demonstrantama, ale bohužel, ne vždycky úplně ty demonstranti je poslouchají, nebo je vůbec mají chuť poslouchat. Může se někdy stát jako teď, že jsme viděli, že opravdu tak nějakým způsobem obejdou, nebo chtějí nějakým způsobem zranit, něco jim vzít, vysílačku, nějaké další bavení, o to je pak pořádková jednotka, aby je chránila a nějakým způsobem doprava do bezpečí. Tady samozřejmě ještě vidíme, že prostě neustává to napadání, ať slovní nebo i vulgární na policisty, tak se necháme překvapit, jak se s tím teda poradit. Tady tohle to nejsou dýmovnice, jedná se skutečně o takzvanou P1, to jsou prostě čertíci, který vlítnou a umí udělat pěknou paseku, dělají takovýhle rámus, ale dokáže to i člověka spálit. Proto to samozřejmě házíme teďka vedle figurantů, jo? Je to, jen aby to samozřejmě letělo do nich. Ne proto, aby jsme nějakým způsobem zranili, ale aby to opravdu mělo ten největší efekt a ta pořádková jednotka věděla, že opravdu na tenhle ten pokyn má ty demonstranty rozehnat.